Servus a vítejte. Ty klokani začínají být víc a víc otravnější a dotěrnější. Proto je potřeba si zodpovědět jednu otázku. Jakým způsobem se dá porazit klokan sibirský? U normálního klokana je to jednoduchý, že jo? Dáte mu do kapsy dynamit, ale... Jakým způsobem porazím sibirského klokana, když sibirský klokan nemá kapsu a já nemám dynamit? Takže jsme namydlený. Takže ho budeme muset umlátit pažbou svých zbraní, protože mi za chvilku dojdou náboje. No nic. Jdem se teda projít peklem a jak říkám já, když procházíš peklem, nezastavuj. Co to bylo? Ale kámo, přebíj si, sice to jako nebude úplně... Jsem se přeškvařil. Do prčic. Jo, dobrý. Ne! Jako upřímně se mi nechce pokračovat. Tady bych si sedl k táboráku. Opekl si špekáčky, anebo ne špekáčky. Špekáčky nemám, že jo? Ale máme tady spoustu stehýnek z těch klokanů. Co to máš, vole? Co to máš? Doprčit, ty vole, kurva. No, to bych měl taky používat. Proč jsem to nepoužil? Já jsem idiot! Kámo! Díky. Hej, co to... Ty vole, tady se střílelo. Dobrá dedukce, vocne. Já vím, no, tak... Dobrý, takže po... Co to? Co to? Co? Ty kreténe, vole! Kreténe! Seš ty šupáku, vole! Asi jsem neměl střílet. A hlavně jsem neměl zvonit na ten zvon, vole! Vypadni! Vypadni to prdele, teď začnu přebíjet, ty vole, já jsem kokot. Tu prd! Já se posaru! Tohle je něco jinýho, vole. OK. Ne, tomu... Pičo, vole, vypadni ty zmrd! Ty vole, tohle je hnusný, tohle je fakt jako hnusný, ty vole, já vůbec nevidím, vole. Zmrde! Tak, přebíj to všechno. Vypadni! Už jste se vyblbli, vole, kreténi! Ne! Ty kráso! Hej, tak jako... Jo, nedávno jsem četl v jedné knížce, mimochodem moc dobrá knížka, Rozvaliny Gorlanu, doporučuji přečíst. Varchante! Že krysa zahnána do kouta začne bojovat a já jsem v koutě, a v tuhle chvíli jsem nejspíš krysa. Hej, vole, hlavně já je vůbec nevidím, ty tady v tom... Prdele, mohl bych jít tamhle nahoru prostě někam... OK, tak si tady, ty vole, jsem to posral. Co to? Ty prdol! Ne! Ty pičo, vole. To je super, vole. To je super, tak já přežiju ty vole na... náběh, ne náběh. Nápor.
ty ve snad 10 nebo 20 ty vole těchhle těch kreténů vole a pak spadnu do jámy a umřu. Tak to je super ty vole, jo to bylo vážně super vole, to bylo fakt jako super ty vole, geniální vole, já jsem genius. Aha. Ne, to taky nefunguje. Tady jsou díry vole. Tady jsou díry, kterými bych ty vole neměl úplně jako propadávat, což jako jsme zjistili dvakrát vole. A jsem to chtěl jenom zkusit, no, to se stává, no. A kdo ty vole tady dal ven? Nebo oni odsuť, a jedno vole. Počká, tak jsem na tom. Přebíj si kam. Počkej, já tady budu hledat různý vole. Dobrý, takže si musím dát pozor na díry, vole. OK. Dobrý, já nevím, jestli vůbec mám jít tam, kam jsem šel. Hele, kámo, počkej, tak to si beru. Já to zkusím potichoučku, bez jediného, nebo asi bez výstřelů. Ty vole, to se... Co to bylo? Ty nemáš u sebe... Prdele, kreténi, vyjebaný, skurvený do piči. Co to? Kde ses tam vzal ty smradé? Kurva drát. Hej, můžu jít? Dobrý. No, tak to je pěkně v prdeli. No nic, vypadne odsaď. Hej, kde se? Nebo kde seš ty zmrde? Co to? Jo, to je tady ta mrd... Pojď sem! Ty děláš prdel, ne? Kundo, jedna zasraná spičená děvko! Co to je, ty vole? Kde tady hraje to rádio? Další táboráček. Kámo. Tak jo, hele, já už tam nejdu. Tam do toho, i když ty vole, tam mohlo být dost věcí, vole. Tam mohlo být jakože dost věcí, ty vole. Jakože hodně věcí, jakože mnoho. Tam se nebudu muset jít. Nebo nebudu? No, zkusíme. Zkusíme tady. Kam jsem se to dostal? Hele, tohle je nějaký. Počkat, moment. Hej, já... Kam mám jít? Asi nejspíš. A kde jdem dolů, no? Tak ale kurva, můžu tam nějakým způsobem přejít? Nemůžu. Hej, dítě, ale to jsem zase zpátky, kde jsem byl předtím, ne? Nebo ne? A proč mám bouchačku, ve který nemám náboje, ty vole? Jo, to je ono, kde jsem byl předtím. Do prdele. Jo, takže stejně musím tam, ty vole. Což je super, je geniální, ty vole, to je geniální, vole. Proč mám tuhle bouchačku, to taky nevím. Dám je naprosto úplně totálně k hovnu. Ty vole, já nemám nějaký ten vole posranej... Já nemám nějaký ten posranej vole... Vypadni! Čus, kreteni! Do prdele. Tak nic, no.
Pojď. Ty jsi mrdé. Počkat, počkat. Já nevidím vůbec tady ty vole. No nic, jdeme dál. Co? Beru, kámo. Počkat, můžu jít sem? Počkat! Já jsem blbec! Já mám ten deníček, vole. Kurva! Jo, to bylo dobrý, ty teďko vytahovat deníček, vole. Ty smrde! Jo, jak to... Tak, pojďte, vole, sráči. Já se jdu podívat ještě tamhle, nahoru. Protože... Tady můžu najít... Například tohle. A nebo taky kromě toho úplný hovno. Jo, tak to bylo super, ty vole, tak tahle ta procházka. Dobrý, hele, sedu na to. Tady už asi bojovat nebudu! Vypadni, zmrde! Dobrý. Jsme v cajku, snad. Nechoď sem, ty zmrdé. Vole, jděte do prdele, vole. Kreténi! Dobrý. Ty vole, lékárničky jenom dvě. To je pěkně v prd... Haló? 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 Vy děláte si srandu. Prdele. To je super, ty vole. To znamená... Jo, tady je nějaká cesta, ty vole. Hej, kámo. Dobrý. Dobrý. Nevím sice, jo, dobrý. Lékárnička, tak to se mi hodí. Dobrá. Kurva. OK. No dobrá. Čkat. Nebo ne, ty vole, nevím, jestli mám mít masku. Tohle zmrde, skurvenej, vole, píčo, vypadne! Ty vole, to asi nenabiju, ty vole, tady tím způsobem. Nebo nevystřelím už si z týhle tý bouchačky, vole. Smrde, pojď sem. Pojď sem. Ty hajzle, vole. Dobrý, naštěstí tomuhle tomu, to je nějaký asi jenom mláďátko, nebo nevím, co to je. Ty zmrde. Ty, ty jsou rychlí, ty zmrdi, vole. Tak pojď, ty sračko, vole. Vypadni, píčo. Vypadni, píčo. Vypadni! Jakolik potřebuješ dostat, ty zmrde, vole? Dobrá. Počkat, já nepotřebuju, vole, masku. Kurva,
Dobrý, aspoň doufám, že nepotřebuji masku. Ty chcípáku, pojď sem, ty zmrde, kde seš? Tak asi potřebuji masku. Debilní piču si, vole! Pojď sem, ty zmrde, pojď sem! No nic, já jdu asi pořád rovně, vole, seru na to. Tady musím projít, ne, tudy neprolezu, vole, protože... Ty! Vypadni! Kde to je smrad? Hele, pojď, přebíjej. Kurva! Ty vole, to jsou zmrdi, vole! Jdi do hajzlu, píčo! Přebíj si. Ty vole, vás vůbec nevidím, vole. Zatracený bastardi, vole! Dobrý, a to mám jít teď, vole. Zpátky. Do pr... Super, díky kámo, to ocením. Do prčic, ty vole, můžu... Ty vole, můžu jít někam... Do pr... Tak asi tudy. Prdele zmrde. Ty vole, jdi do... Ty sračko! Zbabila! Můžu? Nejspíš jo? Nejspíš musím tudy. A kurva. Ne, stůj tady jak blbec, vole, pojď sem, ty smrade. Veděte do prdele, mouchy blbý. Jdi do hajzlu! Ty vole, tohle bude fakt náročný. Prdele, ty smradi! Já vás zabiju, vole. Hej, jako vůbec nevím, co mám dělat, takže já se omlouvám, že tady určitě musíte trpět. Co říkáš, ty vole, běž tam, ne, ty vole, to vidíš tady, ne, ty kreténe. Ale já musím říct, do píči. Vy tady jsem. Tyve, není to zase nějaká, vole, cesta, kterou jsem přišel, do prdele. Ty vole, plačící, nebo pláč, ty vole, to jsem jako... Co to? Guess I'll get eaten by the monsters. You have a gun? Okay, maybe I'll come with you then. You can shoot the monsters, right? Okay. My name is Sasha. You shoot, and I'll watch your back. Co, počkej! I hate to leave Uncle here. I was visiting Uncle. He was taking me home when the monsters came. They jumped at him. He started shooting, but then a big nosalis bit him in the neck. But Uncle is really strong. He killed it with a knife. You don't look as strong as Uncle. I'll have to help you, or we'll both get eaten. Jasný, vole. Vydrž, kámo, vole. Neseš! Vidíš, Víku! Ty vole, ty seš... OK, ty se asi točíš stejně rychle jako já. Dobrá.
Dobrá. Máme teda... Nekoukej na něj. A do prdele. Vydrž, kámo. Tak jdeme. Ty smrde, vole! Jsi řekl, že mi budeš krýt záda, trpaslíku, vole! Doufám, že tě nesežerou. Když na druhou stranu, doufám, že se o sebe taky umíš postarat sám, kámo. To? Já ho ne... To piči, ty vole. Já fakt... Kurva, kde jste zmrdi? Srebe! Jdereš, vole, kámo. Ty ve, tady já jsem málem spadl už po 8 do díry, ty vole. A... Jo, tady. Dobrý. Jdeme. Kurva, co to je do prdele? Tak pojď. Tak pojď, kamaráde. Hejdu! Dobrý. Žádná bombička. Hej. Ammo. Cože? Jaký skřínce, to prdele, vole? Kurva! Neseš! Ukážeš mi tu skříňku? Jo, tady. Díky, kámo. A co tuhle? Můžu to prdele, vole, nějakým způsobem odemknout, vole? Nemůžu, nevadí. I have a gun too. It's in a safe place till I'm old enough to shoot. But you can borrow it when your gun wears out. OK, a to je kde, kámo? Dobrý, já zatím ty teďkon z doprčic. Ty ve, další díra, vole. Ty ve, tady mají... Hey, look out! Hey, there's one crawling from the back! Pojď sem, ty zmrdé. Ani nevylizej, ty zmrde. There's one more. Kde, vole? There. Díky za upřesnění. Píč, vole, zasraný kretene. Ty vole, kde jste? Seru na to, vole, jdeme dál. Čuráčku! Ty vole, kde seš ty dvoje? Já tě mám na zádech, nebo co? Smrade! Co tohle? Ano, to mi moc nepomůže, když tuhle bouchačku mám taky, ty vole. No nic, tak musíme... Smrde, vole. There. Do prdele, ty vole, já si tady vyplácám všechny náboje, vole. Tak to je fakt super, ty vole. To je super, tady to mi pomůže, ty vole, když... Prdele, vole, jdeme, pojď! Teda jestli seš na mých zádech, vole. Kámo. Dobrý, lékárničky, ty se mi hodí. Hey, look out, there's a hole. Vidím, vole, ale díky za upozornění.
People should not throw grenades in here. Mom said the ceiling is weak and could come crashing down. Hey, there's fun rolling from the back! Ty vole, proč? Vypadni! Smrde! Jo, oni tady jsou další. Zmrdi, ty vole. Co to je za sránče, ty vole? Hey, look out! Kurva, ty zmrde! Kurva. Hey, look out! Dobrý. There's one more. Já jsem ho viděl, kámo. On to oběhne, že jo, čuráček. No nic, jdeme. Hele, mimochodem. Píči, jdeme. Kurva! Hej, kde zase... Sračko. Kam mám kurva jít? Vypadneme odkud, kámo. Kam jsi zmizel, ty smradé, vole? Ale tady by, nebo tady odsud jsem přišel, ty vá nevím, vole, do píči. Já, vole, nevím. Jo, jdeme správně. Jdeme správně. Hey, what's that? Dupi! There. Díky, kámo. Jdeme dolů? Ne, nejdeme dolů, vole, na to seru. Další drát? Ne, dobrý. Are we really leaving the station? Cool. I've never been to the tunnels before. Mom says there's a scary place where the kids go missing. Okay, Mom ale... says if the kids go too far into the tunnels, the mutants catch them and eat their brains, and then those kids become mutants and go chasing other kids. Is that true? Jo, proč ne, vole. What's that up there? Wait, Uncle showed me a picture once. The sky. That's the sky, isn't it? It's like a painted ceiling. I'll be famous. I saw the sky. Jo. Bibi. Je tady. Dupr! Kurva. Já tady umřu, vole. Já tady umřu, vole. Ne. Oprava, umřeme spolu, vole. Do píči. Vyskoč, tak. No tak. Kámo, vypadni. Do pí! Se posu! Jeho nejtěžší úkol v této hře. Přejít, vole, po úzký lávce. Budeme muset, kámo. Nikam jenom to totiž nevede, vole. Víš? Wait, I don't really want to go this high. Don't drop me. Jo, tak je to tak, vole. Kurva. Co teď, vole? Teď jsme v prdeli. Co takhle se skočit dolů? Na blbost. Počkat, zkusíme to. Mom, mommy, that's my mom. Let's go. She's looking for me. Let me go. Let me go to her. Hey, kámo. Thanks, man. Do you have any idea how much that boy means? His father is really important to all of us. And if his son died, Uncle is dead, Mom. Killed him. But this man took me on his shoulders. I helped him shoot the monsters. Mom, I saw the sky. Mom, I saw the sky.
Oh God, poor Seroja. Thank you for saving my son. I can never repay you. But take these cartridges. At least it's something. Nemůžu. Tak on se řekneš! All right, let's go. No, čekal. The Black Station is not far from here, but this tunnel goes the other way. You need to go up to the surface. Be careful, new creatures have appeared there. Nazis. They've built an outpost in the destroyed building just outside. At the square, you will find an underground crossing leading to Block Station. I will mark it on your map. The boys will let you outside. Good luck to you, Ranger. Hraničáři. OK. Tak. Si beru. OK. Můžu... Hej, můžu se... Jak mám? Kurva... Je tady asi. Tak, asi tudy. Jo, tak zase jdeme nahoru. To je pěkně v pr... To je... To si píš, kámo! Munice... První pomoc... To si píš. To berem. A vezmeme si nějakou munici, ty vole, vezmeme si fakt nějakou munici, protože ty vole, to budu potřebovat, vole, to budu potřebovat. Tohle to nevím. Počkat, takové šipky pro Helsing, bla bla bla. Tak to nemám. Ty pěču, berem. Dobrý. Tohle to nepotřebuju, tohle nevím. Já tam mám zase nějaký posraný píčoviny. OK, pokud to máš rezervovaný, kámo. Díky, kámo. Co ty, kámo, mi můžeš nabídnout? Upravit, tady. Vyměnit. Počkat, co teda? Počkat, tady to. Že bych si vzal zase revolver. Co je tohleto? Ničitel, brokovnice. To máme. Tohleto mám. Moment, co to upravit? Optika. Jako infračervená, reflexní, dvakrát přiblížení, ostatní, laserový, vzduchový ventil. Tlaková nádoba, nepropouští vzduch. Kolik jako za to? Namontovat. Namontovat vylepšení je 40 kusů nábojů. Ty vole, se úplně nechce, ty vole. Ne, tady tu vyměníme, vole. Tady tu vyměníme. Prodat. Za 39 na... Cože? To si děláš prdel, ne, vole. Vyměnit. Co máme tady? Sekáč. Tak to je to, co mám. Přetlaková nádrž ze zvýšit sílu. Tento tlak však po chvíli vyprchá. Tak jako s tím, vole, do píči. Počkat, co je tady? To přesná a silná, jasný, vhodná pro... Boj na střední, nižší úsťové rychlosti není příliš hlučná, má však kratší dostřel. Brokovnice, kalach máme, takže buď tohle. Tyve, to si děláš prdel, ne? 6 kusů. OK, vezmem tohle. Jaký tam jsou náboje, ty vole? Tak to nezjistím do píči. Ha, vezmem tohle, počkat. Počkat. Tak, kámo. Náboje. Tady to, jasný. Dobrý, super, máme. Tak, a teď ještě tady. OK, já teda doufám, že jsem upravit optiku, hlaveň, anebo ostatní. Co pak tam máme? Laserový rozšířený zásobník. Počkat. Kolik běžný hraničář vydělá za celý týden? Lze k němu střílit déle a není nutné často přebíjet. Tyve, to by se mi hodilo, vole, ale jako 45 nábojů, ty píčo, to úplně se mi chce, tyve. Hlaveň, tlumič. Nechci, přesně tak, vole.
Pomalejší rychlost nábojů způsobí mnohem menší škodu. No, tak to děl. Prdele, optiku. Hele, infračervená reflexní nepotřebuju. Tohle nepotřebuju. Já přemýšlím, ty vole, že tam dáme, ty vole, jako 45 nábojů. Ne, necháme to bejt. Co tady? Upravit? Optiku, co mi tam dáš? Tohle nepotřebuju. Tlumič, cože? Prodloužená hlaveň. Bude účinnější, ale nepotřebuju. To mám na krátkou stejně tu brokovnici. A tlumič, ty vole, tlumič na brokovnici, to je prostě hrozný svinstvo. Laserový zahřívač nepotřebuju. Tak, a co tady? Upravit optiku. Ty vole, optiku na ten, jo. Paní hovno, vole. Hlaveň. Prodloužená, zvyšuje na střední zbraně, však těžší a neohrobanější nechci. A ostatní pažba a předpažbí nepotřebuju, ale laserový zaměřovač taky nepotřebuju. Dobrý, díky kámo. Díky kámo. Tak. Jdu ven. Jo, aha. Tak, já počkám teda na další... O, kurva. A do hajzlu. Můžu jít? Tak díky. A mějte se tady, všichni skvěle. A kruci. I went up again to the gloomy charm of post-apocalyptic Moscow. I was warned in Hull Station about a new squad of Nazi Rangers on the surface. But I meant to fulfill the last wish of the dead commander and send his message to Polis. Moment, proč tam není, vole? Proč tam není, že jsem splnit přání do Polis, nebo předat zprávu do Polis? No nic, to je jedno. Zase jsem vylezl nahoru. Do pochmurné postapokalyptické Moskvy. Ve stanici Díra mě varovali, že na povrchu číhají nacisti. Jo? Už jednou mě chtěli zabít mrtky, vole. Ježíš Maria, tak si dej masku, ty vole, aby se neposral. Takže, díky moc, že jste se podívali. Doufám, že jste si epizodu užili. Pokud jo, dejte palec nahoru, odběr, komentář. Budu si toho moc vážit. Díky moc za to. Díky moc za všechno, mějte se a u příští epizody, servus.